Ten řidič je ve vazbě. Co já nevím, co chceš dělat, ale jakmile ten telefon otevřeš, cokoliv v něm bude právně nepoužitelný. Ty prostě nemůžeš manipulovat s důkazy. Se synem tam byl ještě někdo další zrovna v tu chvíli, kdy jste přijížděl. Je to ten člověk, kvůli kterému vás jsem zavolali. Tak se podíváte znovu. Já se ale nebudu dívat. Nechci se dívat. Telefonoval jste. Psal jste SMS-ku. Jak je možný, že jste ho neviděl? Příští týden bude rekonstrukce. Asi možná vzpomenu tam. Naschledanou. Promiňte. Takže zhruba před 3/4 rokem panu Beranovi prudce klesla výkonnost, jo? Měl velice náročnou sezónu, startoval na několika závodech po sobě, fyzicky byl vyčerpaný. Že potom výkon klesne, je normální i u vrcholových sportovců. Wow. You're taking pictures. Yes. You know that will cost you extra, right? Sure, no problem. So we're both under the covers. Having sex? Yes. Yeah. I mean, no. It will only look like we're having sex. Yeah, no sex, of course. No sex of any kind. No sex of any kind. No. Camera will be on timer. When the red light stops flashing, I'll... Then look with her. Que les gens mentent pour se faire accepter. C'est dans notre nature de cacher ce qui est indésirable.